Podívej. Teď se podívej toho barva. Marťo. Tak, pěkně. Mám vás natočený. Tady máme, počkej, natočím pergolu. Takový vodopády máme pěkný, přímo v centru, na houpacím mostě. A tam se dá vlíz, Marťo, ne, děcka třeba vlezou po kamenech až do prostředka, ne, a večer tam leží sami v klidu, tma. Na kole. Máš pergolu. Deku doneseš. Karty, deku si donesli, vidíš, hrajou, děcka ve vodě krmijou kačeny. To je paráda, kačeny se krmijou. Kde máš pergolu? Tam tu malou, jo, kde sedíš. Tam jsme s mamkou seděli. Tam jsme s mamkou, s Mirou seděli na houpačce, jsme se houpali. To je takový... Nínik! Nikolás! To je bomba, vole. Že jo? Pro děcka, v centru. Ty jdeš na kolách, ne, ten park vede, ty brděl, 10 kil mil tam, 10 mil tam. Tam nic nejde, ne? Já myslím, že vede ne. Do toho, ne? Nevede tam do toho to travel restu? Já myslím, že ne. Jo. Takhle, jo. Oni to propojili až do travel restu. Tam je takhle tam, ne? Emily! Langley! Co to je? Nick, Nick, what you running around? Dětka si vybrnou zadarmo váde parkovat. Nick, Emily! Emily! Nikolas? Slunko zapadlo. Úsměv, Marťo, že máš pizzu, ne? Co? Jo, já natáčím, takže můžeš se stavit, jak chceš. Emily, pizza, ready? Nik, nik, where is Nik? On the bathroom. Švejk to rozháže, dívej na Švejka, pěkně. Lisa. Nikolásku, hey, what you doing? You ready for pizza? Co to je? To je pro mě? No, tady jsou já. Pizza.